právě dneska bychom se chtěli zaměřit na téma, které má na tom úvodním slajdu krásně nadepsáno temná stránka spiritismu a okultismu. Tak to je naše téma, ale jsme součástí širšího celku témat otazníky života. Rád vás teda vidím všechny a vítám a chtěl bych se vás zeptat úvodní otázku a ta zní: láká vás tajemno? Pokud vás láká tajemno, prosím, zvedněte svou pravici hrdě a vysoko. Děkuji. Pokud o něčem nevíte, co to je, jaké to je, toužíme znát, toužíme vidět. No kdyby ne, tak by neexistovala všechna média, neexistovaly by všechny dorozumívací prostředky, abychom si vyměňovali informace, abychom se dovídali. A neexistovala by žádostivost, žádlivost a zvědavost. Ale to všechno existuje a proto věřím, že jsme tady na správném místě. Já jsem se dověděl, že když byl můj malý dědeček o něco starší než já, tak ho potkal příslušník STB v průběhu minulého režimu a říká mu: máme na vás takovou složku, takový spis na vás máme, tolik informací o vás máme, víme o vás vše. A mě by zajímalo, co v té složce je, co to obsahuje, na co všechno přišli, kdo vypovídal a jaké zákazy, které v životě prožil, z jakého důvodu existovaly. Možnost mluvit s mrtvými. Taková varianta známosti informací, které nám běžně nejsou dostupné, fascinuje mnoho lidí. Je to tématem mnoha filmů, seriálů, knih, románů. Knihy o spiritistických médiích a aktivitách za naším obzorem v duchovní sféře jsou best sellery. To znamená, že se dobře prodávají. A tato komunikace zajímá spoustu lidí, možná i nás samotné. Mají horoskopy, proutky a média pravdu, když řeknou: můžeš si popovídat s někým milovaným, koho ti vzala smrt. Existuje taková možnost? Mohou duchové mrtvých vstoupit do těch, kteří právě žijí a s námi rozmlouvat? Mohou se nám ukázat? Mohou nám říct tajemství? Jako křesťan bych se spolu s vámi chtěl podělit o stanovisko Bible. Co o tom říká Bible? Před více než 2000 lety přišel Ježíš Kristus na zem, aby nás zachránil. Přišel se obětovat, zemřít za každého z nás. Zemřel na kříži, následně vstal vítězoslavně z mrtvých. A svým vzkříšením dal najevo, že má moc právě nad smrtí, které překazili její plán a kterou překonal. Rozhodl se dát každému, kdo o to stojí, dar život věčný. A právě život věčný je v sázce podle toho, jestli máme informace o tomto tématu a jaké stanovisko vůči tomu zaujmeme. Takže přeji nám všem, abychom v průběhu dnešního podvečera zaujali jasné stanovisko v otázce spiritismu. Co Bible říká o spiritismu? Bůh v Biblii odsuzuje spiritismus. Zakazuje jakékoliv pokusy o to komunikovat s mrtvými z naší strany. Všimněme si tohoto varování. Neobracejte se k duchům zemřelých a nevyhledávejte vědmy a neposkvrňujte se jimi. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl tvého syna nebo svou dceru ohněm. Věštec, obírající se věštbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj. A tak se můžu zeptat zde přítomných rodičů, rozhodli byste se někdy provést své dítě ohněm, jenom proto, abyste uspokojili nějakého boha nebo se dověděli nějaké informace ze zákulisí? Ať už odpovídete ano nebo ne, tak víme, že lidé při touze dostat informace nebo získat nějaké výhody byli schopni mnohého. Provedl už někoho z vás, mladí, nějaký rodič ohněm, když se chtěl něco dovědět nebo když potřeboval něco získat? Tu
tuším, že ne, protože vidím, že jste bez újmy, já také. Díky Bohu za naše rodiče. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Bůh ví, že lidé, kteří se radí s těmito duchy, svádějí jeho lid, a proto říká: čarodějnici, nenecháš naživu. Docela ostrý ortel, co říkáte? Král Saul, král izraelského národa, když se radil se spiritistickým médiem, ukazuje na pošetilost, zkouše mluvit s mrtvými, a můžeme číst: tak zemřel Saul pro svou spronevěru, spronevěřil se Hospodinu. Dokonce se dotazoval věštícího ducha. Ale proč nás Bůh předtím varuje? To, že varuje, to chápeme už. Ale k čemu? Nerozumí našim potřebám hovořit s tím, koho jsme milovali a kdo nás opustil? Můžeme mít na mysli, že Bůh nám rozumí. Rozumí a chápe, čím si procházíme, když ztratíme někoho, komu na nás a na kom nám záleželo. Nabízí nám svou pomoc a podporu, ale zároveň i vysvětlení smrti, vzkříšení a fenoménu věčný život. Po pohřbu Ježíšova kamaráda Lazara můžeme číst, že Ježíšovi vstoupily do očí slzy. Takže vidíme, že Ježíš nebyl taková ta postavička z nějaké vitráže, bez dojmu emocí, bez hněvu, ale také bez radosti. Ne. On měl úplně stejné pocity, prožíval to též, co my. I při ztrátě blízké osoby. A tak v době, kdy někoho ztratíme, koho jsme měli rádi, je Ježíš s námi a pozbuzuje nás těmito slovy. Neboj se, já jsem první i poslední. Já jsem ten živý. Byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věku. Mám klíče od smrti i hrobu. A tak zde Ježíš se prohlašuje, že je králem, pánem nad životem i smrtí. To o sobě žádný člověk říct nemůže, dokonce ani hrobař, ani smrtka z pohádek. Protože Ježíš je dárcem života. Přišel a chce nás obdarovat, abychom mohli žít životem, který bude v hojnosti. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Se píše v Novém zákoně v Janově evangeliu. A tak Ježíš slibuje, že ten náš život, který teď žijeme, obnoví a až potom budeme žít navždy. Možná jste slyšeli někoho, kdo řekl: žít navždy v nebi? Prosím tě, co tě to mate? Kdo by chtěl žít s mojím bolavým kolenem věčně? V životě. Vždyť prosím tě, já neustále dostávám zánět. Bolí mě mandle. Špatně vidím. Žít věčně? To raději zemřu a nebudu nic řešit. Tady vysvětlení. On ho chce změnit, abychom věčně žili v hojnosti. Když Ježíš prožívá ztrátu svého přítele Lazara, řekl jeho sestře Martě: já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. A tak vidíme, že Ježíš je odborník, specialista, profesionál v oblasti života. Ví o něm více než kdokoliv jiný v celém vesmíru. Protože on sám byl ten, který život vytvořil. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. Takže zde jsme svědky záznamu o vzniku života na planetě Zemi. A můžeme u toho uvažovat, jak to ten Ježíš asi dělal. Všechno povstalo skrze ně, skrze to slovo, a bez něho nepovstalo nic, co jest. Neboť v něm bylo stvořeno všechno. Všechno je skrze něho a pro něho stvořeno. A tak se v Biblii dočítáme, že Bůh Ježíš je ten, který vše stvořil. To znamená, tak jako konstruktor auta ví nejlépe, co je pro auto nejlepší, tak i konstruktor nás, našich těl, našeho života, ví, co je nejlepší pro nás. Proto mu můžeme důvěřovat i v těchto otázkách života, smrti, posmrtného života. A když nám něco zakazuje, abychom se třeba pokoušeli komunikovat s mrtvými, víme, že od něho slovo, to, co řekne, má význam.
ví, že sice je to lákavé, a proto to mnoho lidí dělá, ale v konečném důsledku to ubližuje. Bible jasně říká, že ten, kdo zemře, už se nevrátí, aby mohl komunikovat s námi, kteří žijeme. Čteme v Biblii, oblak se rozplyne, zmizí stejně, kdo sestoupí do podsvětí, už nevystoupí. Nevrátí se nikdy zpět do svého domu, neobjeví se už na svém místě. A tak se často stává, že lidé mívají jisté speciální setkání, meetingy s mrtvými, od kterých dostávají nové poznání. Informace ze zákulisí, tajemné, mysteriózní. Co o tom říká Bible? V biblické části v knize Kazatel čteme jasné poselství, že není možné, aby mrtví měli nějaké nové poselství. Protože živí totiž vědí, že zemřou, ale mrtví nevědí z hola nic. Takže z toho, co v Biblii čteme, se lze z toho vyvodit, nebo můžeme pochopit, že živí my nemůžeme komunikovat s těmi, kteří už mezi námi nejsou. Mrtví totiž nevědí z hola nic. To je klíčový verš pro dnešní podvečer, pro naše téma. Byl bych rád, abychom ten princip si uložili někde vzadu v mysli. Protože častokrát budeme v průběhu života stát před rozhodnutím. Důvěřovat nějakému zdroji informací, nedůvěřovat. Může se stát, že už někdo z nás máme zkušenost nebo zkušenosti s duchy. A pojďme si položit otázku. Pokud nemají mrtví žádné vědomí, kdo jsou pak ti duchové, kteří komunikují s živými? Je to logická otázka. Bible nám dává opět odpověď. Bible je velmi moudrá a kniha plná informací. A hle, z úst draka, neboli satana, i z úst dravé šelmy a z úst živého proroka vystoupili tři nečistí duchové, podobní ropucha. Jsou to duchové ďábelští, kteří činí, a teďka si dávají pozor na ta slova, zázračná znamení. Vyšli ke králům celého světa, aby je shromáždili k boji v rozhodující den všemohoucího Boha. Takže Bible nám nejenom říká, kdo to je, ten, kdo hovoří, ten, kdo se vtělí, ten, kdo má podobný hlas, ten, který ví informace, který žádný jiný člověk, než ta jedna osoba, které jsme to řekli, nemůže vědět. Ale dokonce nám Bible i prozrazuje, odkud vychází. A strhla se bitva na nebi. Michael a jeho anděle se utkali s drakem. Drak i jeho anděle bojovali, ale nezvítězili. A nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho anděle. Co tím nám Bible naznačuje? Na počátku dějin se strhl veliký boj. Boj mezi Bohem a Satanem. Dneska známe dva pojmy. Dobro a zlo. Mezi dobrými a zlými anděly. A právě jedna skupina žila v krásném vztahu se svým stvořitelem, s Bohem. Ale druhá skupina se rozhodla jít proti Bohu a započala velkou vesmírnou spouru. A tak Bůh a Satan se stali nepřáteli. A Bůh se nám snaží naznačit, že kdo se přidá na jeho stranu, těm dobrým andělům, že on má plán, který je plný lásky a že svá stvoření opravdu miluje. A proto museli být ti zlí andělé, ti démoni, svrženi na zem. A zde u nás doma vládnou. Tak, jako kdysi chtěli vládnout na nebi. Skrze které principy? Neláska, sobectví, ubližování. To všechno zatím stojí. To je jejich původ. Protože oni ví, a zejména Satan, že jak mohou nejvíce ublížit Bohu. Zase se zeptám nás, kteří máme děti, jak dokážeme ublížit otci tím, že mu znepříjemníme život? Jak dokážeme ublížit matce tím, že jí znepříjemníme život? Právě tím, že ublížíme jejich dětem. A tak
I padlí anděle a Satan se snaží útočit na nás, jako na děti nebeského Otce. Proč si o tom povídáme? Protože jsou to oni, kteří stojí mezi námi a jakoby mrtvými v té komunikaci. Oni jsou těmi duchy. Proto je velmi nebezpečné si zahrávat s takovým ač lákavým zdrojem informací. Být s nimi nějakým způsobem v kontaktu. Jejich jediným záměrem není nám dát zajímavé informace, posunout nás v růstu, vzdělávat nás, ale svést nás a odvrátit od Ježíše, abychom ztratili věčnou záchranu. To je také důvod, proč Bůh v Biblii zakazuje komunikaci s nimi. Je to vážná výstraha. Ví, jak je nebezpečné a jak obrovský vliv to na nás může mít. A že když se od něho vzdálíme, že nás dokonce proti naší vůli a proti našemu rozhodnutí ani ochránit nemůže. Proto pokud věříme, že mrtví mohou mluvit a jsou vlastně živí, i když jsou mrtví, dáváme tím Satanu a jeho andělům příležitost, aby na nás působili a aby zvyklali naši svobodu a spásu. Takže pozor, Satanova svůdná moc je tak veliká, že je schopný vzít na sebe podobu reálného člověka, osoby, kterou známe, tak jako anděl světla. Není divu, vždyť sám Satan se převléká za anděla světla. Už jste si možná někdy položili otázku, jak je to možné, že někdo dokáže mluvit s někým, kdo vypadá úplně stejně jako ta osoba, kterou znal, s kterou třeba žil 50 let, chodil, spal ve stejné posteli, jedl u stejného stolu. Úplně stejná podoba, každé znamínko na svém místě. A dokonce nejenom podoba, ale i povaha se zdá být skutečná. Ano, Satan a jeho pomocníci, jeho anděle jsou schopni vzít podobu každého z nás, protože nás mají dokonale přečtené a naskenované. Proto jsou schopni vzít dokonale povahu i těch, kteří už mezi námi nejsou. Je děsivé si uvědomit, že takto můžeme být jednoduše svedení a vtažení do Satanového sevření a lsti. Ale písmo zjevuje dokonce ještě něco temnějšího. Satan je dokonce na sebe schopný vzít si podobu nejenom zemřelého člověka, ale i samotného jeho největšího nepřítele, kterého už jsem dnes pojmenoval, a jim je Ježíš Kristus. Ježíš, který přišel na tuto zem, zemřel za nás, třetího dne vstal z mrtvých. Vzkříšením dokázal, že má moc nad smrtí, že dokáže překonat to, o čem my si myslíme, že je konečná stanice často. Ale předtím slíbil, že se znovu vrátí a vezme nás zpátky k sobě do nebe. Ježíšův příchod je tedy předpovězený a svým učedníkům řekl, co se bude dít, než přijde po druhé. Jeden ze znaků, co se má odehrát, je pokus napodobit jeho příchod nebo vzít Ježíšovu podobu na sebe. Dokážeme si představit, jak obrovské davy lidí budou svedeny, když přijde tento falešný příchod Ježíše? Samozřejmě, že to nebude mít titulky falešný příchod Ježíše. Není divu, že nám Ježíš dává tak vážné varování. Ježíš jim odpověděl, mějte se na pozoru, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Mesiáš, a svedou mnohé. Toto varování je natolik vážné, že ho opakuje na jiném místě. Tehdy řekne-li vám někdo, hle, tu je Mesiáš, nebo tam, nevěřte, neboť vyvstanou lží Mesiášové, složité, zajímavé, divné slovo, ale chápeme, lží Mesiášové a lží proroci, a budou předvádět veliká znamení a zázraky, že by svedli i vyvolené, kdyby to bylo možné. A tak Bible říká, že tito ďáblové schopní herci by svedli i vyvolené, pokud by jim to Bůh umožnil.
A proto chápeme, že miliony, možná miliardy lidí budou svedeni. Proč? Protože více důvěřují faktům z Bible, která nás varuje, anebo svým emocím a pocitům. Přátelé, emoce a pocity je nádherná součást nás, kterou Bůh stvořil. Ale spolehat se jen na ně, v kontrastu s jasným varováním Biblii, je nebezpečný sport. Hle, řekl jsem vám to předem. Někdo může říct, nebo možná i znáte někoho, kdo přímo řekl, viděl jsem někoho zemřelého jako živého. Nebo můžeme znát starší paní sousedku, která 40 let žila se svým milovaným manželem a 2 týdny potom, co jí zemřel, se v noci probudí, vidí zář v rohu ložnice a říká, mluvila jsem se svým zesnulým manželem. Co na to říct? Ne, paní, vy lžete, vy jste s ním nemluvila. Ne, paní, vám se to zdálo, vy jste asi blouznila. Nepila jste málo den předem? Nebo neberete nějaké prášky na psychiku? Ztratil jsem syna při železničním neštěstí. Ale navštěvuje mne. Mohu s ním mluvit. Je mi to tak příjemné, že mě utěšuje, že se má dobře. Co nám Bůh říká? Nemluvte s mrtvými. Možná nás napadá z toho biblického textu, proč by mohli být svedení skoro i vyvolení? Odpověď je jasná, protože ten svod se bude blížit dokonalosti. Ale víme, že dokonale nebude. Tomu Bůh zabrání. A proto, kdyby bylo možné, tak budou svedení. Ale co to znemožňuje ten svod? Jak to, že svedení nebudou, i přesto, že to bude tak přesvědčivé? Protože důvěřují Pánu, Bohu a jeho slovu. Důvěřují více Božímu slovu, než svým zkušenostem. Hlavní otázka dnešního podvečera zní, přijmeme Boží pravdu, nebo uvěříme Satanovi lži? Bible říká, že jenom ti, kteří se snaží zaměřit svou mysl na slova Božího slova, na Biblii, budou schopni čelit takovým krásným, příjemným a lákavým svodům. Jaké to jít proti většině? Tehdy si to budeme moct vyzkoušet. Potřebujeme znát tyto věci a budovat, stavět svou víru, abychom byli odhodlaní svou vůlí a nedovolit naší zkušenosti, smyslu ani pocitům, aby ta zjevení nás svedla. Možná jsme někdy slyšeli o takzvaných zážitcích blízké smrti nebo stavy před poklinické smrti. Je toho plný internet, můžeme na to narazit. Knihy, lidé reálně vysvětlují, co viděli, co cítili, co poznali, co sami zažili. A tak člověk je prohlášen oficiálně za klinicky mrtvého. Ale je znovu oživen díky pečlivé péči medicíny a vypráví, že se vznášeli ze svého těla a prohlíželi si, jak se tam ti lékaři a zdravotní sestry snaží je znovu dostat zpátky. Jak tam puší do nich, aby se vrátili do života. Že se vznáší po nemocničním pokoji, vidí jasné světlo, vidí anděly, kteří jim naznačují, pojď za mnou, pojď za mnou. Někteří naopak vypráví, že vidí na druhém břehu ty, které už znali, ale zemřeli. Bůh ale i na tyto zážitky se světlem na konci tunela, s hlasy, se zjeveními, svým slovem jasně varuje, abychom byli opatrní a vše, co slyšíme, vidíme a zažíváme, srovnáváme s Biblií. Můžeme udělat důležité rozhodnutí. A to rozhodnutí je důležité, protože se jedná o život a smrt. Můžeme udělat rozhodnutí buď pro ano, nebo pro ne. Záleží, čemu uvěříme a čemu dáme důraz.
Po světě je mnoho falešných témat učení, které hovoří o smrti s různými důrazy. Například reinkarnace. Miliony lidí, možná ještě víc než miliony, věří, že když někdo zemře nějak, narodí se v jiné formě, ale než umře, neví v jaké. Je docela možné, že bude zvířátkem. Třeba krysa, nebo had, nebo kravička. Nebo to může být jiný člověk s možností vyššího postavení, lepšího vlivu. Král, prezident, boháč, nebo naopak chuděs a žebrák. Nebo se narodí jako člověk postižený, znevýhodněný, slepý, hluchý, nebo nemocný. Hinduismus naopak, nebo nenaopak, ale zase jinak učí, že existuje jakési kolo života. To znamená, to kolo se neustále otáčí. Člověk zemře, znovu se narodí, zemře a znovu se narodí, zemře a znovu se narodí. A na zemi existuje nekonečné opakování tady tohoto cyklu. Takže kolikátý život máš? Po kolikáté se narodila? Na kterém kontinentu jsi strávila nejvíce svých životů? Už jsi byla níže postavená, anebo jsi už byla na vrcholu společenské hierarchie? A tak mnoho lidí je uchváceno tímto učením, nebo spíše řečeno filozofií, aniž by věděli, co zatím je. V této víře není nic, co by člověk mohl ovlivnit. Žádné osobní rozhodnutí, žádná možnost svobodného výměru. Takže cílem není uvědomělý život. Já chci žít dobře, já chci být hodný člověk, já chci být morální, etický člověk. To není cíl. Možnost výměru, radost nebo přátelství. Namísto toho člověk nakonec dosahuje nirvány. Stav poklidné nicoty, kde není žádná osobnost, žádné rozumové schopnosti, žádná paměť. Dále, žádné ty. Žádná schopnost uvažovat, láska, pocit či možnost vědomé radosti. Vlastní já je pohlceno vesmírem. Jako kapka vody pohlcená mořem nebo oceánem. Má identita se naprosto rozplývá. A to je cílem. To je cílem mého života. Buddhismus je podobný. Nicméně Buddha učil, že nemůžeme na konci uniknout tomu cyklickému vracení se kolu života. A nemusíme projít tím nekonečným cyklem nových zrození, pokud, a tady už vidíme nějakou podmínku, budeme mít dobrou karmu. A ano, nemluvím o ohřívači v koupelně. Podle tohoto učení lze podvědomým ovládáním své vůle dojít v životě do bodu, kdy zcela vyprázdním své pozemské zbytečné touhy. Když se podaří dosáhnout tohoto stavu těla a mysli, může jít člověk po smrti rovno do nirvány, kdy je pohlcen vesmírem jako jediný atom mezi všemi ostatními. U těchto obou velkých náboženství světových se věří v něco, co jsme si už tak trošičku zmínili, že v Biblii se tvrdí úplně opak. Čili, že dobro a zlo jsou zcela rovnocenní partneři. Ne nepřátelé, ne bojovníci, ne neporovnatelně silná a slabá mocnost, ale partneři, které budou existovat celou budoucnost, historii, až do vždy. Na ostrově Bali v Indonésii se můžeme setkat se zajímavým tancem. Jmenuje se Barongův tanec. A teďka nám přečtu, co to znamená. Barong je oblečen do kostýmu, který vypadá jako veliké vařené vejce a čelí šesti mužům, kteří jsou ozbrojeni křivými, ale ostrými a hrozivými dýkami. Všichni jsou pod vlivem místní používané drogy. Barong k ním přistupuje dopředu a snaží se na ně útočit, jakoby. Oni automaticky ustupují dozadu. On vřeští a otáčí se a muži běží za ním. Vyráží zbraněmi proti němu
a pokouší se ho srazit k zemi. Baron se zastavuje na místě a obrácí se zase zpátky tváří k mužům. Oni také zastaví. On jde krok dopředu, oni krok ustupují. To se opakuje tam a zpátky znovu a znovu, dokud se o něch šest mužů nedostane do takového divokého stavu tranzu pod vlivem drog, hudby, bubnu a všech rytmů, které tam jsou, že nad sebou ztrácí fyzický kontrolu. Není neobvyklé, že jeden nebo více pohybů dýkou jdou mimo a omelem udeří diváky stojící kolem. V tomto okamžiku za nimi přijdou další muži z vesnice, srazí je k zemi a nalíjí na ně hodně vody, až začínají vřískat. Nakonec zatřesou hlavami, jako kdyby vyšli z tranzu, vstanou a jdou pryč zpátky ke svým chatrčím, jako by se nic nestalo. Zatímco baron se otáčí a kráčí opačným směrem. Co to znamená? Je to náboženský festival, kdy se muži snaží vyjádřit v filozofii nebo zhmotnit filozofii, které věří. Je to baron, který reprezentuje Boha a šest mužů reprezentují zlo. Já vzpomínám si na to, on jde dopředu, oni couvají, oni jdou dopředu, on couvá, neustále vyvažování. Baron, podle učení hinduismu, existuje věčný boj mezi dobrem a zlem. Ani jedna strana nevyhrává. Naopak, vždy je to remíza bez konečného rozuzlení nebo nějaké konkrétní naděje. Ježíš je poněkud jiná bytost. Ježíš se zajímá o každého z nás a nejenom tak obecně, ale osobně, individuálně. Trápí ho naše trápení a raduje se v našich radostech. Zajímá se o naši osobnost. Ježíš je vzkříšený život. Ježíš přináší nádhernou naději a říká, přátelé, zlo tady nebude na věky. Nebude to věčná remíza. Celé dějiny jdou k bodu, kdy Bůh vytváří nové místo pro nás. Říká se tomu nová země. Země bez hříchu, nemoci, válek, dluhu, testu, stresu a špatných vztahů. A viděl jsem nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuly a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nový Jeruzalém, krásný, jako nevěsta ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi. A setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude. Ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Nechceš se rozhodnout i ty spolu se mnou pro Ježíše, pro jeho vizi s touto zemí, pro jeho plán, pro jeho filozofii, pro znovuzrození, které chystá každému, kdo už nežije, ale i třeba pro nás. A to znovuzrození nebude až po smrti. To znovuzrození, kdyby přišlo po smrti, tak přichází přesně včas pozdě. Ne po konečném opakování, reinkarnaci, až se dočkáme po nevím ani kolika cyklech. Ne po různých formách života za miliony let. Ale dnes, třeba teď. Veleven buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista. Neboť nám ze svého velikého milosrdenství dal vzkříšením Ježíše Krista. Nově se narodit, živé naději. Dědictví nehynoucí, neposkvrněné a nevadnoucí je připraveno pro vás v nebesích. Tady toho si můžeme užívat věčně. To je ujištění, které nám Bůh dává. A to je to svědectví. Bůh nám dal věčný život a ten život je v jeho synu. Toto ujištění by nemělo význam,
kdyby ten syn nebyl věčný. Představme si, že budeme investovat do banky a banka nám řekne, zhodnotíme vaše finance úžasnými procenty a za rok si můžete vyzvednout konečnou částku. Ale za týden krachujeme. Kdyby banka za týden krachovala a my bychom se těšili, že za rok si vyzvedneme konečnou částku, k čemu by to bylo? Stejně se ptám, k čemu by bylo toto svědectví o věčném životě, který je v synu, kdyby syn nežil věčně, ale syn žije věčně. Protože kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. Toto píšu vám, kteří věříte ve jméno syna Božího, abyste věděli, že máte věčný život. Otázku, kterou si můžeme položit, ale každý z nás si bude muset odpovědět sami. Ta otázka zní, věřím v Ježíše? Věřím Ježíši? Hle, stojím před dveřmi. Můžu dodat našeho srdce. A tluču. Pokud někdo zaslechne můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Existuje jeden hlas, který přichází ze záhrobí a ten hlas se snaží nás všechny svést. Existuje ale druhý hlas. Hlas plný ujištění a bezpečí. Je to hlas Ježíše Krista. On za nás zemřel a nejen to, také vstal z mrtvých. Právě teď možná slyšíš jeho šeptání ke svému srdci. Pokud ho slyšíš, pravděpodobně tě žádá o to, abys ho přijal, aby ses mu nevyhýbal. On nejenom nás je ochotný naplnit a být s námi, ale také uchránit od všech situací, které některé z nich jsme si zmínili, které přichází. Prosí nás, pozví mne dovnitř a já tě ochráním, já tě naplním. Dovol mu vejít. Chtěl bych vám poděkovat za vaši pozornost. Věřím, že tato důležitá lekce se může stát důležitou lekcí nejen pro nás, ale třeba pro někoho v našem okolí, který se nám jen tak pozdílí. Včera jsem viděl něco, nebo jsem zažil tamto, nebo už jsme slyšeli nějaké zajímavé historky z života. Podělme se o to, co jsme mohli dneska načerpat a přijmout. Zítra nás čeká zase s někým jiným téma Boží katedrála v čase. Jedinečnost týdenního cyklu. Přeji nám všem krásný den a můžeme se těšit zítra opět na další téma. Děkuji za pozornost.